Všechny ty děti, co jsou nad tím požárem, odevřete. Paní, jděte. Pro vás jde. Už tam jdou. Vydržte tam, jo. Výzkumná skupina Přeštice. Dostali jste se tam k té paní s tím dítětem, příjem? Tam je hrozně zakouřeno, ale musíte odevřít okna drobě. Počkejte chvilku, jo. Tam je hrozně zahuleno. Je to maličký dítě. Jo, to ne... Nepůjde to, jo? Dobře, taky s tím dáme žebříkem. Tak, ahoj. Máte? OK, krása. Dík. Stoupačky z hora, no. Vemte si jednu tu tašku, já vám tu velkou vemu, vemte si tu tabelku.